Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala v našem showroomu sedacích souprav Montero na Starém Hrancku na Vysočině. Společně si představíme model sedací soupravy Sava L. Jedná se o koženou variantu sedací soupravy Sava. V nabídce samozřejmě máme i variantu látkovou. Pojďme se ale vrátit zrovna k tomuto kousku. Sedací souprava má opravdu moderní design. Její krásu podtrhuje dubová deska, která je umístěná ze spodní části. Deska může být samozřejmě i z bukového dřeva. To vše záleží jenom na vás. U nás si totiž zákazníci vybírají, z jakých částí neboli segmentů chtějí mít sedací soupravu doma. Což znamená, že já si volím, či chci mít sedací soupravu do tvaru L, U či rovnou. To vše záleží na vašich rozměrech. Nabízí se i právě různé šířky těch sedáků. Sedací souprava má hluboký set, což mi umožňuje ležení a válení se. Když se chci ale pohodlně posadit, mohu si záda neboli zádovou opěrku jednoduše posunout dopředu. Tomuto říkáme nastavení hloubky sedu. To nám umožní veškeré elementy kromě rohu. Ten z konstrukčních důvodů je vždy napevno. Nožičky sedací soupravy mohou být v černé či stříbrné barvě. Jedná se opravdu o vysoké nožičky a tudíž pod sedací soupravu krásně může zajet robotický vysavač a já se nemusím starat o úklid právě pod ní. Sedací souprava se nabízí v měkkém provedení. Jedná se o konstrukci z masivního bukového dřeva, který je doplněn o pružiny a studenou pěnu. Na sedací soupravě máme i kontrastní šev. To je ale na vás, jestli chcete zvolit právě ten kontrastní. Ten vynikne především na tmavších barvách. Pokud se vám ale nelíbí, tak si můžete zvolit prošití v barvě kůže. Tato sedací souprava je zde u nás na prodejně vystavena v kůži Vivre Mousse. Společně si ale pojďme představit veškeré nabízené kůže, z kterých si můžete sedací soupravu vybrat. Kůže se rozdělují do několik kategorií. Máme tu kůži základní, což je toro. Ta je základní z toho důvodu, že kůže byla například poraněná a tudíž je zproušená a vzor je tam potom vyražen uměle. To znamená, že je všude stejný. Dále máme střední kategorie kůže, čímž je kůže vývre. Tam už je vše přirozeně, tudíž někdy může být vzor jemnější a někde naopak hrubší. Tady v té kůži se nachází opravdu několik veliká škála barevná, takže je velký výběr. Potom už máme kůže v kategorii té nejvyšší, a to z toho důvodu, že jsou něčím specifické neboli zajímavé. Máme kůži Cloudy a Rodeo. Tyto dvě kůže jsou opravdu hodně jemňoučké a příjemné na dotek a oni vlastně tvoří takový mramorový efekt, nejsou vůbec jednolité, takže ta kůže přidá další šmrnc vlastně té sedací soupravě. A potom naopak máme zase kůže La Tempra a Belvita, což jsou hodně hrubé, opravdu pevné kůže. Ale nebojte se, ten vzor nebude na té sedací soupravě až tak výrazný, protože samozřejmě kůži vždycky musíme vzít a vypnout na ty sedáky. Jedná se ale zase o velmi krásnou, příjemnou kůži. Potom samozřejmě máme v nabídce i kůži broušenou, která je také velmi příjemná na dotek. U té je ale potřeba brát v potaz to, že kůže vlastně, kdyby se na ní něco vylilo, nebo byste do ní rejhli, tak na této kůži je všechno vidět, takže tu spíš doporučuji těm, kteří opravdu chtějí luxus, ale dokáží o toto pečovat. Úprava té kůže potom je taková vlastně, že ona je vždycky probarvovaná skrz na skrz. To můžete vidět i na tom vzorníku. Takže když by se do kůže rýplo nebo se něco stalo, tak nikdy nevysvitne bílá barva, vždycky ta stejná. Já tady právě mám svého miláčka a my doma máme koženou sedací soupravu. A to právě z toho hlediska údržby a kvality. Samozřejmě jedná se o pejska, který je větší, takže určitě se nám stalo, že skočila někde rýpla. Kůže samozřejmě je, všechny ty kůže jsou
hodně pevné, takže se nemusíte čehokoliv bát. Když se stane na nějaký ta rýha tam nebo to něco, nebo se kůže ušpiní, vždycky vezmu velký hadřík, kůži očistím a potom určitě naimpregnuju. Se sedací soupravou vám přijde impregnační sada, kde je vlastně takové mlíčko a hadříček. To jednoduše vlastně dáte na ten hadřík a celou sedací soupravu naimpregnujete. Je to důležité z toho důvodu, kůže je přírodní materiál, takže o ní musím pečovat a ta impregnace mi vlastně ještě prodlouží její životnost a krásu. Kůži samozřejmě nedoporučuji jenom k domácím mazlíčkům, ale i k dětem. Jedná se opravdu o to nejlepší, co můžete doma mít. Rezervovat si můžete vaši schůzku na našich internetových stránkách a náš profesionální personál vám pomůže s výběrem vaší vysněné sedací soupravy. Třeba se tu potkáme i my společně a já vám řeknu své zkušenosti, jak se sedacími soupravami, tak s kůží a nebo dokonce i s látkou. Budeme se na vaši návštěvu těšit.